Pim pam. Nosorožec Rino. Co pak mi dnes ukážeš? Dobrodružství známého cestovatele. Co má v tom svém batušku? Všechno, co potřebuje. A kam cestuje? Do Afriky a tam také potká nosorožce. K čemu má na nose ten roh? Netuším. Aby mohl čuchat k bábovce? Hlupáčku. Budu se muset zeptat jeho. Kam pak jdeš? Zkus uhodnout. Do Afriky? Výborně. A co máš v tom batůžku? Všechno, co budu potřebovat. Ahoj. Ahoj. Hop. A hurá na objevitelskou cestu. Přistání skvělé. Písek se propadá. Vytáhni mě ven. Rychle. Nejde mi to. Nechcete pomoc? Ano, děkuji. Nemele písek. Jo, propadá se. Přivaž se k mému rohu. Můžu? Není zač. Kdo jsi? Říkají mi Pimpa. Já se jmenuji Rino. Jsi silný. A ty ses trochu ušpinila. Nezajdeme k řece? Jsem unavený. Počkám na tebe. Tak to je řeka. Krásná. Hned se vykoupu. Je to paráda. Pojď taky. Nemůžu. A proč? Mám těžkou kůži. Jako brnění. Tak si ji sundej. Ale nemám plavky. Podívej se do batušku. Tam je všechno. Našel jsi je? Ano. Ty krásné plavky jsou tvé? Ne. Jsou Armandovi. Ale věnuje ti je. Jsi vážně milá. Vrátíme se domů, Čičo. Nevím, jestli to zvládnu. Podívej si, jak jsem hubenoučky. Tohle nech na mě. Udělám to, jsem silnější. To už stačí. Ahoj, krásno. Ahoj, siláku. Vítej doma. A jak bylo v Africe? Věnovala jsem tvé plavky jednomu nosorožci, Armando. Zachránil mě z plovoucího písku. Hrůza. Opravdu? A jak pak? Tím svým rohem. Vždycky jsem si říkal, k čemu asi má. Teď to konečně víš, můj Armando. Pimpa běží krajinou, městem pádí za chvíli.